3 zlaté vlasy děda Vševěda. Byl jednou jeden král, který se rád proháněl na koni po lesích v honbě za zvěří. Při jedné lovecké výpravě se bezhlavě pustil do hlubokého lesa za jelenem a zabloudil. Setmělo se. Král jelena nedostihl a zůstal osamocen bezradně stát na neznámé mítině. Oddychl si, když na kraji mítiny rozpoznal ve tmě chalupu. Zaklepal na dveře a požádal uhlíře, který mu otevřel, aby mu ukázal cestu z lesa ven a doprovodil ho k zámku. Rád bych vám pomohl, pane králi, omlouval se uhlíř. Ale má žena má každou chvíli porodit. Nemohu ji teď nechat samotnou. Venku je tma jako v pytli. Ustelu vám na půdě a ráno vás doprovodím na zámek. Král přijal uhlířovo pozvání. Ulehl si na provizorní lůžko a přestože byl pohonu celý utrmácený, dlouho se převaloval a nemohl usnout. Možná k tomu přispěl i ruch dole v uhlířově světnici. Děťátko se opravdu té noci narodilo. Kolem půlnoci už ale uhlíř, jeho žena i dítě spali. S kulinou ve stropě ke králi prosvítalo ze světnice zvláštní světlo. Král se sklonil ke škvíře a dole viděl a slyšel podivné věci. Kolem kolébky s novorozencem stály 3 staré ženy v bílých šatech se svícemi v rukou. Tohoto chlapce v životě potká mnoho velkých nebezpečí, řekla vážně první žena. Já dávám chlapci tuto sudbu, která ho před všemi nástrahami ochrání, pověděla druhá. A já tomu chlapci dávám za ženu dcerušku, co se dnes narodila králi, který leží nahoře na půdě, zazněl třetí hlas. Sudičky, problesklo králi hlavou. Sudičky uhasily svíce a rozhostilo se ticho. Král zůstal jako opařený. Jeho královská dcera si má vzít za muže syna uhlíře? Za žádnou cenu. Ráno v uhlířově chalupě bylo pochmurné. Dítě křičelo hlady a uhlíř oplakával svoji ženu, která brzy po porodu zemřela. Můj malý chlapečku, jak já se o tebe postarám, zoufal si uhlíř nad kolébkou. Dej mi svoje děťátko, uhlíři, řekl král. Na zámku se o něj postaráme a tobě dám dost peněz, aby ses až do smrti nemusel lopotit s pálením uhlí. Zarmoucený uhlíř s nabídkou váhavě souhlasil. Pak králi ukázal cestu na zámek. Tam se všichni radovali z narození královské dcerušky. Královi dost kalili jen vzpomínky na slova třetí sudičky. Poslal k uhlíři sloužícího s penězmi a příkazem vzít od něj chlapce. A to dítě po cestě utopíš v řece, rozkázal král. Sluha věděl, že pokud neuposlechne králův rozkaz, bude potrestán. Přesto nemohl kloučka zabít. Vložil košík s roztomilým dítětem do řeky a nechal ho plavat za jeho osudem. Král nepochyboval o tom, že se chlapec utopil, ale pravda byla jiná. Níže po proudu si košíku se spícím novorozencem všiml rybář. Košík vylovil a radostně volal na svoji ženu. Podívej se, moje milá, co nám voda přinesla. Vždycky jsme si přáli děťátko a teď je tu. Připlaval po vodě. Budeme mu tedy říkat plaváček, řekla se slzami v očích rybářova žena. Rybář a jeho žena se o plaváčka starali jako o vlastního. Řeka i čas rychle plynuli a z plaváčka vyrostl krásný mladík. Při jedné lovecké výpravě zajel k rybářově chalupě samotný král. Měl žízeň a požádal rybáře o vodu. Džbán s vodou podával králi plaváček. Mladík se mu zalíbil a tak se začal zajímat. Pěkný chlapec, to je tvůj syn rybáři? Je i není, pane králi. Už to bude 20 let, co k nám připlaval košík s děťátkem. Ujali jsme se ho
a vychovali jako vlastního. Králi se udělali mžitky před očima a zbledl jako stěna. Je to možné? Vždyť to je uhlířův synek, kterého jsem dal utopit, uvědomil si král. Pak řekl nahlas. Rybáři, potřebuji poslat zprávu do královského zámku. Ať můj list doručí tvůj syn. Král si sedl a napsal královně. Dej neprodleně probodnout mečem mladíka, co ti předá tento dopis. Je to můj nepřítel. Než se vrátím, ať je po smrti. To je moje vůle. Zapečetil dopis a plaváček vyrazil na cestu. Procházel velkým lesem, který dobře neznal, a zabloudil. Už se smrákalo, když se před ním objevila stařenka. Kam pak, plaváčku? Nesu zprávu královně na zámek a zabloudil jsem. Nemůžete mi prosím ukázat cestu? Dnes už tam stejně nedojdeš, plaváčku. Je tma. Přenocuj u mne. Nebudeš u cizích. Vždyť jsem tvoje kmotra. Pozvala stařenka plaváčka do svého příbytku. V noci, když plaváček tvrdě spal, vzala stařenka z jeho kapsy králův dopis a vložila tam jiný. Stálo v něm. Dej neprodleně oddat naši dceru s mladíkem, co ti předá tento dopis. Je souzeno, aby byl mým zetěm. Než se vrátím, ať je po svatbě. To je moje vůle. Královna vše pečlivě zařídila podle přání svého muže. A ráda. Mladík se jí líbil a princezně také. Když se král po několika dnech vrátil domů a viděl, co se stalo, sprásknul ruce a ptal se královny, proč vystrojila svatbu. Vždyť si to sám poručil, divila se královna a podávala králi dopis. Král si prohlížel dopis ze všech stran a vše souhlasilo. Písmo, papír, pečeť. Jenom obsah sdělení se lišil. Zeptal se zetě, jak probíhala cesta na zámek. Když plaváček zmínil přenocování u kmotry a popsal její vzhled, král hned věděl, kolik uhodilo. Třetí sudička zamíchala kartami, aby vyplnila svoji sudbu. Král se však hodlal nechtěného, neurozeného zetě stůj co stůj zbavit. Po krátkém přemýšlení řekl. Nemohu měnit, co se stalo, ale musíš si mou dceru zasloužit. Přines jí jako věno 3 zlaté vlasy děda Vševěda. Plaváček se rozloučil s milovanou ženou a šel, i když netušil kam. Kráčel, kudy ho nohy nesly a neměl zdání, že jeho kroky vede druhá sudička napomáhající mu překonat překážky. Po dlouhém putování dorazil k Černému moři. Kam ses vypravil, mládenče? Volal na něj z břehu převozník. Dědu Vševědu pro 3 zlaté vlasy. O, na tebe dlouho čekám, chlapče. Zaradoval se převozník. Už 20 roků zde převážím a nikdo mne nejde vysvobodit. Převezu tě, pokud mi slíbíš, že se děda Vševěda zeptáš, kdy skončí má lopota. Plaváček ochotně přislíbil a převozník ho dopravil na protější břeh, kde už z dálky viděl velké město. Když se k němu přiblížil, všiml si, jak je sešlé a smutné. Před branami města se belhal stařeček a roztřeseným hlasem se plaváčka vyptával, kam má namířeno. Dědu Vševědu pro 3 zlaté vlasy. A na tebe už tu dlouho čekáme. Hned tě musím zavést k našemu králi. Králi se rozářily oči a požádal plaváčka, aby se zeptal děda Vševěda na radu. V našem království máme vzácnou jabloň. Když někdo snědl její jablko, omládl, ač byl už třeba nad hrobem. Jabloň však přestala před 20 roky rodit ovoce. Pokud se poradíš s dědem Vševědem, co udělat, aby jabloň zase nesla ovoce, královsky se ti odměním. Plaváček slíbil a šel dál.
Dorazil k rozvalinám kdysi velkého města. Nedaleko města pohřbíval syn svého otce. Tento smutný hrobník se také plaváčka ptal na jeho cíl. Jdu k dědu Vševědu pro 3 zlaté vlasy. Mladík litoval, že plaváček nepřišel dříve a dovedl ho ke králi. Také v tomto království totiž netrpělivě čekali na posla putujícího k dědu Vševědu. Král vyprávěl plaváčkovi smutný příběh. V našem království je studna, z níž prýštila živá voda. Kdokoliv se z ní napil, i když už měl smrt na jazyku, zázračně se uzdravil. Ta voda byla tak vzácná, že dokonce i nebožtíkům vracela život. Ale před 20 lety přestala voda téct. Slib mi prosím, že se děda Vševěda zeptáš na radu a já se ti pak královsky odměním. Plaváček přislíbil pomoc a šel daleko a dlouho. Trmácel se tmavým lesem, až se mezi stromy něco zatřpitilo. Došel k velké mítině se šťavnatou trávou a krásným kvítím a uprostřed mítiny se skvěl zlatý zámek. Plaváček váhavě vstoupil do zámku. Nikde nikdo, až v koutku spatřil stařenku. Poznal v ní svoji dobrou kmotru. Vítám tě, milý plaváčku. Co pak tě k nám přivedlo? Zeptala se sudíčka. Král mne poslal pro 3 zlaté vlasy děda Vševěda. Děd Vševěd je můj syn, zlaté slunce. Usmála se stařenka. Ráno se probouzí jako pacholátko, v poledne se z něj stane urostlý muž a večer při návratu domů zestárne. Obstarám ti jeho 3 zlaté vlasy, chlapče. Vždyť jsem tvá kmotra, ráda ti pomohu. Ale teď se rychle schovej. Nesmí tě tu najít. Můj syn má sice dobré srdce, ale jak se přežene domů hladový, mohlo by se snadno stát, že by tě chňapl a upekl by si tě k večeři. Pojď honem, schováš se zde v sudu. Plaváček ještě rychle stařence pověděl o prosbách 3 nešťastníků, které cestou potkal. A ta mu přislíbila, že se syna zeptá, jak řešit jejich trápení. A šup do sudu, stařenka plaváčka přikryla těžkým víkem a už se do zámku oknem koulelo slunce. Starý dědeček se zlatou hlavou. Čichám, člověčinu. Máš tu někoho, matko? Rozhlížel se mrzutě děd Vševěd. Koho bych tu mohla mít, synáčku? Aby tys o tom nevěděl. Celý den si běhal po světě a tam se té člověčiny načicháš. Není divo, že ji cítíš i doma. Děd Vševěd povečeřel a pak začal dřímat stařence na klíně. Ta mu ve spánku vytrhla zlatý vlas a upustila na zem. Cink! Vlas zazvonil jak struna. Proč mne budíš, matko? Mnul si oči děd Vševěd. To nic, synáčku. Dřímala jsem a zdal se mi divný sen. O čem se ti zdálo? Zdálo se mi o velkém městě. Měli tam studnu s pramenem živé vody. Dokázala uzdravit nemocné a dokonce vzkřísit i mrtvé. Ale před 20 roky studna vyschla a lidé ve městě nevědí, jak pramen rozproudit. Snadná pomoc, matko. Ve studni sedí žába na prameni. A žábu zabíjí a studnu vyčistí. Voda poteče zas jako dřív. Pak děd Vševěd znovu usnul. Matka mu po chvíli vytrhla druhý vlas a opět hodila na zem. Co se zase děje, matko? Mručel děd Vševěd. Odpusť, měla jsem zas zvláštní sen. Zdálo se mi o dalekém městě se vzácnou jabloní. Rodila omlazující jablka. Když starci snědli tato vzácná jablka, hned zas omládli. Teď už ale jablka po 20 roků nerodí a nikdo nezná řešení. Snadná pomoc. Pod jabloní leží had a užírá jí sílu. Ať hada zabíjí a jabloň přesadí. Ponese jablka jako dřív.
Povzdechl si děd Vševěd a zase usnul. Stařenka mu ve spaní vytrhla třetí zlatý vlas a opustila na zem. Ty mne vůbec nenecháš spát, zlobil se děd Vševěd. Jenom spí, můj synáčku. Nerada jsem tě vzbudila, ale pomoz mi prosím vysvětlit ještě jeden podivný sen. Viděla jsem převozníka na Černém moři, jak tam 20 roků převáží pocestné a už se mu stýská po pevnině. Proč ho nikdo z jeho těžké služby nevysvobodí? Protože je hlupák. Ať dá někomu jinému do ruky veslo a sám vyskočí na břeh a převozníkem bude ten druhý. Ale teď už mne nechej na pokoji. Musím brzy ráno vstát a jít osušit slzy královské dceři. Princezna každou noc oplakává svého ženicha, kterého její otec poslal pro mé 3 zlaté vlasy. Děd Vševěd se ještě trochu prospal před svou celodenní poutí. Probudil se brzy ráno jako malé pacholátko. Rozloučil se s matkou a východním oknem se pak vyhoupl na oblohu. Stařenka spěchala k sudu, odklopila víko a plaváček se vysoukal ven. Tady máš 3 zlaté vlasy, plaváčku. Určitě jsi dobře slyšel všechny rady děda Vševěda. Vyři všem nešťastníkům, co ti žádali o pomoc. A teď už jdi. Naposledy si spolu rozloučíme, už mne nikdy nebudeš potřebovat. Plaváček sudičce za všechno poděkoval a spěchal za nevěstou. Když procházel prvním městem, král se ho dychtivě ptal, zda zjistil, jak pramen živé vody do studny vrátí. A plaváček přesně zopakoval Vševědovu radu, jak vyčistit vyschlou studnu a zbavit jí nezvané žáby. Král hned přikázal, aby žábu zabili a studnu vyčistili. A pramen začal znovu tryskat. Vděčný král daroval plaváčkovi 12 koní, bílých jako labutě, a na ně naložil tolik zlata, stříbra a drahého kamení, kolik jen unesli. Ve druhém městě také netrpělivě čekali na plaváčkovi zprávy. A plaváček jim ochotně převyprávěl Vševědovo doporučení ohledně uzdravení vzácné jabloně. Ani druhý král na nic nečekal a ihned přikázal sloužícím, ať jabloňku vykopou, přesadí a zabijí hada ničícího její kořeny. Nelze ani vypovědět, jak se všichni zaradovali, když se jabloň přes noc osypala tisíci růžových kvítků a jejich vůně osvěžila celé město. Šťastný král na odměně pro plaváčka nešetřil. Připravil pro něj 12 koní, černých jako havrani, a na ně přikázal naložit tolik bohatství, kolik se na ně jen vešlo. U Černého moře se plaváčka nemohl dočkat převozník s otázkou, zda se dozvěděl, co radí děd Vševěd ohledně nemilované roboty. Dozvěděl, převozníku, řekl plaváček. Převez mě a pak ti to povím. Převozník převezl plaváčka se 2 tucty plně naložených koní a plaváček na něho ze břehu zavolal. Až budeš zase někoho převážet, dej mu veslo do ruky a vyskoč na břeh. On pak bude převozníkem místo tebe. Plaváček se radostně vrátil na zámek ke své mladé ženě. Princezna zase plakala, tentokrát už ne smutkem, ale radostí nad shledáním s plaváčkem. Král nemohl věřit svým očím, že plaváček skutečně přinesl 3 zlaté vlasy děda Vševěda a žasl nad jeho bohatstvím. Hned se ho ptal, kde přišel k takovým krásným koním a pohádkovému bohatství. Všechno jsem si vysloužil, pane králi, odvětil plaváček a začal líčit zážitky z cesty. Omlazující jablka, živá voda, honilo se starému králi hlavou. Kdybych snědl jedno takové jablko, omládl bych. A kdybych i zemřel, po živé vodě bych zas ožil. Dlouho neotálel a vydal se na cestu pro omlazující jablka a živou vodu. No a hádejte, jak marnivý král dopadl. Skončil u Černého moře a pokud nepředal veslo někomu jinému, patrně převáží pocestné dodnes.